Ježiši. Yes. Jo. To 68. Právě nastal čas jezdit. Jsme dneska v Kálnici v bikeparku a nejsme tady dneska sami. Máme tady početnou partu. Čau lidi. Takže po pořadě máme tady Seňu z Kyrgyzstánu, Teodor Kováč a Kuba Vencel. Starix. Jaký je čas, Kubo? Jezdič. Dneska to bude docela asi solidní, protože jsme se rozhodli, že si dáme mezi námi děvčaty high jump battle. A jak to bude všechno probíhat, Šenci? Přesně tak, máme tady o trošku lepší odraz než v minulým díle, když jsme to spolu jeli z takové té desky. Takže máme tady takovou dirtovou lavičku malou, máme nachystaný náš setup, takže tyčky. A pro případ, že by padlo maximum, tak máme ještě na zvýšení tam ty židle. Silná slova. Máme tady rozmanitou škálu těch kol. Takže to bude na tom zajímavý, si myslím. OK, jak je na tom? Fakt, že kluci jedou na downhillových kolech. Skoro. Skoro downhillových. Máme trošku nižší zdvihy, takže to máme samozřejmě o hafo těžší. Máme tady update situace a budeme si tahat zřejmě kratší sirku. Slámka. Slámku. Tak kdo bude mít nejkratší, začíná. Kdo ho má nejdelší, je jede poslední. A teď nevím co, že? No teď te čekáš. A tak! Ajajajaj. Aj, čilink. A? Hele. Okay. Já jsem poslední. No, dobrý. Máme pořadí. Jeden, dva. Tři, čtyři, pět. Je já. Taky jistá. Oj já. Ojá! Ježiši! Ježiši! To není do dálky. Favorita vyřadí hned první, jestli musím být dluh. Myslím, že Kuba se chce vyřadit sám, aby nemusel ty největší vejšky. To je dobře, o soupeře mý. Pěkný zvuk kov na kov. Jo. Yeah! 70, takže ze 40 na 70. OK. Dávej senátore! Yeah! Jaš! Já nemám přehozený, vole. Jistě. To těsný teda. Děsný. Děsný. Teda. Já už to skoro škrtal, že jo? Zvedáme. Ajajajaj, tam už to leze. Jako do čísel trochu, ne? Kolik tam je? 100. A proč je to ze šikma? Jak ze šikma? Není? Není to ze šikma, je to dobře. Tak jo? Je to dobře. Oho. Yeah. I think seriously you can make it. Okay. Seňa jede. A. Protože tady hrozně fouká. Přesně, to byl vítr. Asi vítr máchale. Takže máme prvního odpadlíka. Bohužel Seňa odpadá, ale good job, Dragon. Ty krávo, to tam nakroutil. Já se šetřím, já nechci vyplejtovat síly, rozumíš? Rozumím. Vždycky jen tak, kolik je potřeba. Tak akorát. Pozice, kdy dáváme 120. Yes. A to už je jako dost jako nechutný. V 30 cm jsme vlastně skončili tu našu minulou challenge. Myslím, že u 120 právě. U 120? A... Že teďka pokračujem dál, jo? Tady máme jako možnost si to pak ještě vypodložit. Jo. Židle připravený. Ale je pravda, že tenhle ten super krátkej kopanej skok není asi jako na tuhle tu disciplínu úplně dělaný, ale vymluvat se budeme, až to spadne. Yes! Jo! Vypadalo, že bude vyskakovat. Ty. Nebude úplně příjemný ty dopady, co? Wow. Yeah. Je to rovný? Plus minus. Je to asi vejš, než jsme říkali.
Tak to trošku můžem zkusit. Ne, teďka je to nějakých 140, no. Je 140 a to na startu. Wow. A nofut zase. Přátelé, tak tenhle ten setup je opravdu hrozivý. Pojď. Ježiš. Jo, hustě. Wow, yes. Jsem říkal, já si myslím, že tohle je v pohodě. Solidní. A to další už jako od cokoliv to zvednem, tak podle mě to už bude těžké. Ale to jsi říkal i na tom minulým pokusu. Ne, to jsem ještě lhal, ale teď už to myslím vážně. Máme tady Tea a jeho opravný pokus. Pojď si! Pojď, draku! Pojď! Wow. Yes! 150. Stopade? First try. No. Oh. Milimetry. Wow. Easy. Čistotka, šéfe. Dávej. Yes. Jako já vůbec vlastně nevím, co se v tom vzduchu děje. Nevadí. Vždycky prostě mám pocit, že tím prolítnu tou tyčkou, ale ono to vždycky nějak vyjde zatím. Vyšlo. Vyšlo. Wow. Yes. Hele, tak další už bude fakt jako... Tak jo, Teo jede opravák. Pojď. Jo. Ty vole. Tak to nebylo úplně. Já jsem zase myslel, že budeme zahazovat. Ne. Mid air. Tak jaká je teda hodnota? 160. 160, jo? Hm. Vole, co to je? No, tak tohle odsaď jako nevypadá vůbec moc pěkně. Je to hnusný, zepředu to vypadá mnohem hnusnější než takhle z boku. Nejhůř to vypadá jako úplně, když stojíš na startu, tak to je jako nejnechutnější. To víš, že musíš jet, no. Jak to vidíš, ty to kurzy, jaký jsou na to kurzy teďka? Šancovi jako věřím teďka. A podle mě to. Wow, opry. Co pak se stalo, Šenci? Já nevím, no nějak to neklaplo. Wow, škoda! Pelízl minimálně zadním. To se mi vlastně pomalují. No jo, máme opravný ještě. Teď cítím šanci, tyjo. Kuba má vítr v plachtách teďka. Daj, davaj! Wow! Hej, ale chápeš to, on to měl třeba prostě 10 cm předtím měl úplně, jakože by to jasně zhodil a pak to úplně vytáhl. Letěl prostě normálně zadním kolem celou dobu pod tlačkou a pak udělal. Zdory předpokladům, freerider, jak to říkal Ondra, no, větší zdvih, lepší víc skáče. Jo, no. Což větší zdvih, lehčí. Dává smysl. Obluj! Oh. Yes! Podle mě tam byla nějaká chvíle, kdy jsi se jako pěkně potil teda. To byla normálně pumelenice. Třeba jakoby odrazu do dopadu, jakoby třeba byla to podle mě chvíle toho největšího. Ten si omylem tam na začátku hodil trochu těžší převod. Šlapal jsem jak normálně, že ale se to víc rozjelo, ale... Tohle byla normálně jako pumelenice. Ivančická. Nechce se mi. Musíš. Nechce se mi. Až tady fanouškovskou základnu. Dávej. Yes. Hustě. Zvyšujem. Evidentně jsme na maximálce. Kolko máme? Ale teď to máme nějakých 168. Jsme na maximálce, to znamená 168 cm. To znamená 100 cm plus Jarda Jager. Já jsem přesně to chtěl říct. Já jsem přesně chtěl říct Jarda Jager. Uvidím, jak tohle to dopadne. OK. Šenci, jedeš. Borci, myslíte si, že to Ondra přeskočí? Jo. Určitě ano. Wow! Yes! Yes, OK. Není možné. No, tak to bylo úplně jako na profesora tohle. A i jako úplně ten ladnej dopad, ne? Jo. Si to vychytal. Hustě. Co na to říkáš?
nerad jsem to viděl. Já se ten minulej pokus jsem si myslel, jak vás mám na lopatě, že vítězství je moje. A teď jako... Není. Dámej, dámej. Damek si vzal tyčku sebou. Dávej. Yes! Ty vole, co? Dávej. Yes! Takže znamená to, že jsme všichni stejně dobrý, jo? No. Ale ještě jsme to vlastně, vytáhli jsme to na té levé straně, jsme to vytáhli fakt úplně do maxima, takže ten šroubek je úplně na tom vršku té trubky, víc to prostě nejde. A my jsme podle mě taky jakoby dost už jako na limitu svých možností. Každopádně tady máme posledního tady sympatiáka, tady tahle ta rugbyová branka. Tak jdeš na to, bro? Jo. Dávej, dávej. Wow. Tak on to zničil normálně, ten člověk. Lenca Trela. Pojď, pojď. Wow. Yes. Není možný. Jistě. Dobrý, no, tak já jdu opravovat. Jo. Pěkný, pěkný, no. Pěkný, no, ale nezadařilo se. No, takže druhý místo už mám v kapse. Mám jistý, minimálně. Yes, pěkně. Jdem pro prkna. Cítím ve vzduchu lehkou rivalitu. Kvazi vejška tohle. Chtěli jsme to skončit. Ale... Ale Kuba nechtěl. Ne, ani Damian, že jo, nikdo se toho nechce pustit, že jo, a říct jako, dobrý, necháme to bejt, že jo. Nic! I tak tady jako se ta atmosféra úplně šponuje. Já už jsem z té rivality normálně dostal hlad. Hej, takovej kouse. Takže Damex svůj druhý pokus promeškal. A jediný, kdo to může zvrátit, je Kuba na startu. Dávej. Yes. Je to doma. Vítal. Máme vítěze. Krásná práce. Dnešní půlhodinové soutěže. Nikdy víc. Congratulations, dík. Motherfucker. Takže bylo to super a musím ale teda přiznat, že jsem fakt rád, že je to u konce, protože je mega vedro. A ty poslední pokusy už byly docela fakt nepříjemný. Tak lidi, máme za sebou dnešní High Jump Challenge, byl to nakonec docela jako nervy drásající battle. Kuba Wenzel samozřejmě vyhrál, určitě se podívejte na Kubův kanál YouTubeovej Jakub Wenzel, protože tam má skvělý videa, solí to tam každou chvíli. A díky, že jsi byl s náma ve videu. Jo, já díky, no, byla to sranda, super. Taky díky Teodorovi a... Senátorovi a co dál? No už asi jenom, že se jdem schovat, protože na tom slunku je úplně šílený pařák a nedá se v tom pomalu ani dýchat. Takže jestli se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, koment, odběr, cokoliv. A třeba natočíme ještě nějaký další video společně třeba s Kubou, kdo ví. Takže my jedeme dál. Yes, pěkně. Jistě.